Tak děkuji za slovo, vážený pane předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové, vážený pane nepřítomný předsedo vlády. Vy jste na nedávném sjezdu vašeho hnutí říkal, že v souvislosti s eurovolbami a s vaším působením v europarlamentu budete bojovat proti zeleným nesmyslům, které přichází z Evropské unie, a explicitně jste zmínil biopaliva. Mně se tady ta myšlenka zamlouvá, protože my jsme přednedávnem představili novelu zákona o ochraně ovzduší, která vyškrtává tu explicitně stanovenou povinnost přimíchávat biopaliva do pohonných hmot. A já dneska nebudu mít standardní interpelaci, že bych se na něco ptal, spíše přicházím s nabídkou. Já vám nabízím možnost ukázat, že ta vaše slova nebyla jenom nějaká marketingová vějíčka pro voliče, ale že a dávám vám možnost změnit slova na činy. Byl bych rád, kdybyste připojil svůj podpis tady k tomu našemu návrhu. A co víc, dokonce vám, pane premiére, nabízím, abyste byl hlavní předkladatel, tudíž aby ten návrh byl návrh poslanců Andreje Babiše a dalších, kteří se k tomu připojili. A to ještě není všechno. Já vám dokonce nabízím to, že si ten návrh klidně můžete přijmout za svůj, klidně si můžete dělat, že jste to vymysleli vy. Nám to nebude vadit. Jo? Teď to tak děláte poslední dobou poměrně často a v tomhle případě nám to nebude vadit. Takže, pane premiére, doufám, že moji nabídku přijmete. My už se chystáme ten návrh nahrát do systému každým dnem a budu se těšit na vaši reakci. Děkuji.